Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Zpíváte si? A nebo se naopak bojíte vyloudit byť jen jeden jediný tón? Můj dnešní host Jiří Plocek je držitelem hudební ceny Anděl, hrál s Druhou trávou a dalšími kapelami. Má za sebou řadu vlastních alb a knih, objevil neznámé nahrávky Leoše Janáčka a má na kontě řadu dalších objevů a děl v oblasti bádání nad muzikou. Vydal také knihu Píseň jako symbol a ta je skvělá. Známe se už řadu let a právě tato knížka byla důvod, abychom se sešli a natočili tento rozhovor. Jiří Plocek je sušil dneška. Takhle si tě mám jako já uloženého ve své hlavě, ale v dobrém. Jako, že mám pocit, že snad nemáme nikoho, kdo by věnoval tolik času, energie, kus života nebo celý život tomu jako propojit ty naše kořeny přes muziku. Mám ten pocit. Bráníš se takovému přirovnání? No trošku jo, protože moji kolegové z oboru etnografie a z dalších z folkloristiky, tak samozřejmě celý život té práci dílo odvádějí, tady se věnují a to dílo odvádějí. Já jsem asi výjimka v tom, že já vlastně z oboru nejsem. Že jsem jediný amatér, který se tomu věnoval natolik s nějakou teda produkcí, s nějakými výsledky a po tolik let. No. Muzikant, houslista, mandolinista, jeden z mužů, který vybudoval a postavil fenomén skupiny Poutníci, ve kterém pokračuje Rudolf Křesťan s Druhou trávou. Se skupinou Tigras jste získali jako mezinárodní ocenění opravdu jako obrovského významu. V Americe jste dostali obrovskou cenu. To bylo ještě s Poutníkama. Tam jsme získali cenu za Bluegrassové koně. Ano, Bluegrassové asociace. To byla jako cena Bluegrassové asociace. Ano, no. S Tigrasem jsme tam potom byli v Nashvilleu a v Chicagu a na různých místech, ale s Poutníky jsme, to bylo ještě na sklonku komunismu, získali prostě tuhle tu cenu. S Jitkou Šuranskou, nádherný vystupování. Získali jste ceny Grammy české za Anděla nejlepší. Ano, Anděla. Anděla jsme získali. A Grammy taky ne potom, když to přejmenovalo. Není to tak? Ne, to, já myslím, že doteď je to Anděl a s Jitkou jsme získali cenu Anděl za album Písňobraní. A pak Jitka, když začala vydávat svoje solové věci, tak za první svoji desku Nezachoď slunečko taky. No. Potom ty jsi objevil jako neznámé nahrávky Leoše Janáčka a neznámé partitury. Vysvětli mi to jenom, se jako takhle dotknem, víš, těch jako vyčuhujících vrcholků, těch špiček ledovců tvého díla. Já jsem neobjevil neznámé partitury ani jako záznamy Leoše Janáčka. Já jsem spíš díky svému jednomu z nejbližších přátel a rozhlasovému mentorovi Jaromíru Nečasovi, redaktorovi teda významnému, tak jsem vlastně se dostal k nejstarším záznamům moravského a slovenského lidového zpěvu na fonografických válečcích, které pořídil Leoš Janáček se spolupracovníky počátkem 20. století. Tyhle ty záznamy byly z roku 1909 až 1912 a Nečas o nich věděl, protože oni byly pořízeny, Janáček je odmítl odeslat do Vídně, kam měly být odeslány, protože pracoval pro jakýsi výbor řízený státem pro mapování lidové písně. On je tam odmítl poslat a díky tomu, že prostě první světová válka skončila, jak skončila, tak už je tam odeslat potom po válce nemusel a zůstali tady v Ústavu pro lidovou píseň a Nečas je viděl po druhé světové válce na skříni v kabinetu pro lidovou píseň na fakultě filozofické, kde tehdy studoval. A leželi mu v hlavě a říká, to by se mělo nějak zpřístupnit, jenomže ztratil se původní fonograf, na kterém se to dalo přehrávat a prostě byly tam jenom válečky s nějakýma nahrávkama. No. A má to složitou historii, já jenom chci říct, že ten Jaromír to furt držel v té hlavě a furt nebyly vlastně technické podmínky, jak to uskutečně přepsat, digitalizovat, vydat. No a pak jednou za mnou přišel a říká, tak ten suprafon to zase odmítl, že je to moc práce s tím a už se z nich stali numizmatici, jako všichni ostatní po roce 89. To byl takový jeho pohled, prostě jak viděl, že někdo dělá jenom biznis, tak byl pro něho numizmatik. A říká, měl bys to vydat. No a byl takový jako přímočarej a měl intuici.
A já jsem byl začínající vydavatel v roce 96-97, když za mnou přišel. A dělal jsem lidovou píseň, mu se to líbilo, tak jsem se do toho pustil bez koruny v kapse a v podstatě jsem vůbec nevěděl, jak to dopadne. Jenom jsem věděl, že ty válečky jsou uloženy teďka v etnografickém ústavu Akademie věd tady a že se nějak to musí dostat prostě na CDčko a udělat k tomu nějaký materiál. Takže to byl rok naprosto šílené, hektické práce a já říkám, to bylo boží řízení i včetně toho zajištění financování. A v roce 1998, když bylo Janáčkovské výročí velké, tak se nám to podařilo vydat a světu předat a já jsem skoro skolaboval zdravotně. To bylo hrozný. To ti věřím a děkuju za tohle zpřesnění, protože skutečně já, když jsem dohledával, tak na různých médiích ty informace jsou různě kuse a ano, různě utržkovité ano. A toto je důležité zpřesnění. Tehdy ten titul pro mě znamenal strašně moc, protože představ si to, jak když najdeš, řekněme, nejstarší fragmenty Bible, jak našli, že v oblasti ty kumránské letopisy, takzvané v oblasti Mrtvého moře po válce a vlastně máš v ruce něco, kde neexistuje nic staršího. A tady prostě byly záznamy z doby, kdy těsně poté, co Edison vynalezl fonograf, takže to byly první vlastně dochovaný záznamy našeho lidového zpěvu. A já jsem si říkal, přestože jsem neměl peníze, nevěděl jsem, jak to udělám, tak jsem si říkal, za každou cenu do toho jdu, protože to je vlastně životní šance. Udělat něco, čím překročíš dosavadní svůj horizont a vlastně má to ohromnou prestiž taky. Je to přínos pro naši kulturu a má to ohromnou prestiž. No a ono je pravda, že ten titul, přestože komerčně on to byl náročný titul a velmi specifický, tak z hlediska prestiže si myslím, že mi přinesl hodně, protože o něm napsal celostránkový článek významný britský časopis Gramophone Magazine, který znají všichni lidi, co dělají do vážné hudby prostě po celém světě. Objednali si to potom, já nevím, Stanfordova univerzita, Vídeňská opera, všichni možní prostě do svých archivů a knihoven, protože to byla unikátní věc. A samozřejmě já bych to sám nedokázal, kdybych neměl po ruce toho Jaromíra Nečase, který znal lidi a jako dlouholetý redaktor měl určitou pozici a byl schopen mě propojit s muzikology typu Miloše Štědroně, Jarmily Procházkové a dalších, s lidmi na etnologickém ústavu a tak dále a tak dále. A já jsem do toho vložil určité know-how, že jsem věděl, jak se pracuje ve studiu, jak se produkují nahrávky. Našel jsem si, že v fonogram archivu ve Vídni jsou lidé, kteří se tomu věnují. Zajel jsem tam prostě, udělali jsme různé jednání, technické věci prostě a takhle. Tak jsem to celé jako skoordinoval a ještě jsem tedy řídil sepsání doprovodné brožury, nebo knížky, to je vlastně knížka. Ano, tam taková tlustá brožura. Tlustá kniha. Mě na tom moc baví ještě to jako spojení s Leošem Janáčkem jako živým chlapem. Protože to je najednou jeho reálná práce, jeho reálný zájem a člověk ho zná prostě, já nevím, její pastorkyně, Glagolská mše, veliká díla, ale najednou ve spojení s něčím jako jakoby drobným, ale s jeho každodenností, s jeho jako lidstvým, chlapstvým, konáním, já nevím. A prostě najednou si, že navazuje na něj jako konkrétním činem. A to je taky jako krásná věc. A pro mě to znamenalo současně objev, protože jsem tak jako ty toho Janáčka znal především jako skladatele, že vážné hudby a prostě titána, tak najednou se dostaneš k něčemu úplně jinému. K jeho vlastně vášni a k něčemu, z čeho on vyrůstal a na čem si i tříbil vlastně přemýšlení o hudbě a o smyslu hudby a o té lidové hudbě například taky. A já jsem se přesto dostal vlastně k jeho pracem, fejetonům a poznámkám o lidové hudbě, o povaze hudby, o povaze písně. A všechny věci, v kterých byl naprosto originální a prostě to byl geniální člověk. Takže to pro mě bylo, to byla Atlantida pro mě, kterou jsem objevil, kterou samozřejmě tady ti vědci všichni znají a mají ho taky jako za vlastně spoluzakladatele moderní etnomuzikologie u nás. On byl tak zhruba na tom podobně v evropském kontextu jako Béla Bartók. Oni o sobě věděli, o té vlastně práci pro tradiční kulturu a to byli lidé, kteří pokládali zde základy moderní etnomuzikologie, moderního pohledu na tradiční kulturu, hudební.
A pro mě, ale pro mě osobně to byl prostě fakt taky objev a možná jsem k tomu přistupoval jinak, než kdybych to studoval na vysoké škole jako systematický předmět, že mě na tom oslavovala ta energie a ty geniální průhledy, které on měl, prostě postřehy, fejetony, cokoliv, čím vlastně mě osobně zprostředkovával kontakt s lidovou kulturou, kterou já jsem samozřejmě nemohl zažít, nemohl ji zažít nikdo z nás, na konci 19. století a on objížděl prostě ten terén a znal ty lidi a zapisoval i prostě situace s nima stručně, ale velmi výstižně. Takže to bylo, víš, jak když prostě jdeš do minulosti a najednou se ti to otevře a ty seš v přímém kontaktu. Ten časostroj prostě funguje. Přesně. Kompletně. To už taky zápisky potom na holidopisce, to už najednou pak taky dává jinou logiku a jiné spojení. Přesně tak, přesně tak. To je vlastně jeden z důvodů, proč jsem taky některé ty svoje věci, ty fejetonky nebo postřehy z průběhu těch mnoha let, kdy jsem se věnoval publicistice, rozhlasu, vydávání, ale taky normálnímu životu, že mezi normálníma, obyčejnýma lidma a v síti teda rodinných nějakých vztahů, tak jsem si začal zaznamenávat věci, které pro mě byly důležité, klíčové a nějak symbolické. Vždycky jsou to nějaké průhledy prostě, že tam je něco, co je pro život důležité, aspoň mně se to zdá, tak jsem to zapsal. A tyhle ty věci, to potkávání se z minulostí přes různé lidi, to mi bavilo vždycky. Jo. To musím říct třeba takovou zajímavou historku, ke které mě přivedl valašský primáš a neuvěřitelný sběratel lidových písní Zdeněk Kašpar ze Vsetína, který založil muziku Jasenku počátkem 50. let, tak, nebo koncem 40. tak ten mě říkal, představ si, já když jsem jako mladý učitel nastoupil do Velkých Karlovic, což je vlastně nejodlehlejší dědina v tom údolí vsetínské Bečvy, kde dřív bývali akorát zbojníci a různí uprchlíci a byl to prostě svět sám pro sebe odloučený. No. A tento svět produkoval, podobně jako Kopanice, naprosto neuvěřitelné lidové písničky. Ty jsou strašně vzácné, cenné a krásné. A ten Zdeněk tento věděl a měl k tomu vztah. A on tam nastoupil, přál si tam nastoupit jako mladý, někdy v roce 44-45. A říkal mě, tak si představ, já jsem začal obcházet, já jsem měl rád ženy. A pak říkal, ale hlavně ty, které měly nad 80. A povím ti proč. Protože když jsem za takovou babičkou přišel, tak si představ, že ona se narodila třeba když v roce 1944 jí bylo 80 let, takže si to spočítáme zpátky, tak se narodila v roce 1864, tedy v době, kdy ještě po Moravě chodil František Sušil a sbíral písničky. A ona vlastně ty svoje písničky měla z tohoto prostředí. Vlastně ona je v sobě nesla z tohoto prostředí z první poloviny 19. století. Jo? Takže to jsou úplně neskutečné věci. A on říká, pro mě to bylo vlastně okénko do doby Sušilovi, který třeba na Valašsku moc nezbíral, tak ten Zdeněk udělal strašně moc pro to, aby ještě vyzbíral po těch starých lidech, co mohl vyzbírat. To je asi kolem 5000, 4 nebo 5000 záznamů. To je neskutečné. Ale hlavně mě fascinoval ten triéder, kterým se vlastně, nebo to okénko, kterým najednou vstoupíš do světa před 100, 150 lety. Jo? Díky těm lidem, kteří to v sobě nesou. A toto byly věci, kde najednou se ti začne spojovat ta minulost s přítomností, případně kam to jde do budoucna v tom světě. A začneš si uvědomovat, jak třeba jsme my povrchní v tom, jak soudíme o tomto světě a jak považujeme svoje vidění světa a aktuálního kontextu za všeobjímající, vševysvětlující, všezdůvodňující, popřípadě jako zrcadlo, kterým interpretujeme pravdu světa. Ale ta pravda světa samozřejmě, nebo člověk tady byl před 100 lety a žil v jiných podmínkách, působili na něho jiné věci, byl vybičovaný úplně jinak existenciálně, než jsme my třeba. A člověk za 50 let na tom bude zase jinak. A my jsme prostě v jakýmsi toku civilizace a v každé té chvíli zpíváme nějaké písničky, když to převedu zpátky k našemu tématu, a ty písničky nás vlastně rezonují v nás a zrcadlí nás v té době.
Takže jsou důležitým zrcadlem a jsou fenoménem, vlastně, který tu dobu taky charakterizuje. Nejen ty lidi. Napsal si úžasnou knihu. Jmenuje se Píseň jako symbol. To bych fakt doporučil každému, kdo má rád písně a může, nemusí přečíst celou, ať se vybere odkud kam chce. Mně se moc líbí, že ta kniha končí opravdu jako i nejmodernějšíma písničkama, zabývá se tam dokonce tam Final Countdown od Europe. Je to fakt jako průřez fenoménem písně jako takovým a i pro mě to byla v mnoha ohledech jako objevná věc, že člověk má tendenci, nebo já mám tendenci, ať to jako ať to nevztahují ke všem lidem, že mám pocit, jako kdyby ta současná písnička, ta, co hraje v rádiu, ta, co si zpívám s dětmi, to, co hrajem na kytaru u ohně, jako kdyby se jako do té kultury nepočítala. No. Jako kdyby ta písnička byla takové to staré, nudné, na co padá prach a my si toho jako máme vážit a jim tak jako lehce oprašovat. Ano. Ale jestli něco, mám pocit po přečtení tvé knihy, jestli něco je jako živoucí kořen naší české kultury, kde se můžeme rozpoznat a v čase, v prostoru, v místě, i teď, i v minulosti, tak je to písnička. Je, samozřejmě. A to je fantastický, že tady se řekne třeba ten náš národ nebo ta naše kultura vlastně nejčistěji se zrcadlí v těch starých lidových písničkách, což byl takový ten názor, odůvodněný v určitém období třeba 19. století, kdy ty národy jako takové se konstituovaly, prostě uvědomovaly se a mapovaly svoji kulturu, aby to pro ně byla inspirace pro další vývoj a pro určitou i svoji kulturní a psychickou stabilitu, tak dneska zase se tady jako holedbáme těma krásnýma písničkama lidovejma a tak, ale člověk si musí uvědomit, že jsou to jednak výpovědi, vlastně patří do doby minulé a že my v nich nacházíme něco, co je ale současně naše. A to se musí rozlišovat, tudíž nelpět třeba na tom, asi jak se to hrálo v roce 1850. Taky nebo od vesnice si to hráli trošku tak, jinak a tak, jak se jim dneska chtělo. Ale nechat to na sebe působit a klidně to nehrát jako jenom jako cymbalová muzika, ale hrát to třeba v Wigbeatu nebo kdekoliv, protože tam jde o to, že v tobě zarezonuje melodie, v tobě zarezonují nějaká slova, nějaké poselství slovní. A to je to, co je živé. A jestliže ty v tom momentě třeba začneš říkat, no a když to nezahraju s cymbalovou muzikou, tak to vlastně není ta lidová písnička, to není vůbec pravda. Uh-huh. Ona je vlastně živá a tvoje tehdy, když tě naplňuje nějakým pocitem, nějakým prožitkem. A ten prožitek můžeš potom ještě umocnit tím, že ji zahraješ s kytarou, nebo s big beatem, nebo jakkoliv, nebo s elektronikou. Samozřejmě, je to v tu chvíli tvoje výpověď, tvoje rezonance a za 3 roky to nemusí být pravda, že jo? Ale nesmíme být zase takový maximalisti, důležitý je, čím žijeme teď tady a to potom vlastně tvoří, taky to projde nějakým sítem a to, co má smysl a osloví to lidi dál, tak to zůstane a tak dále. To je neustálý takovýhle proces. A ta písnička může žít prostě století, takhle neustále metamorfovaná vlastně naším já, naší duší a něco nám může říkat. Což je strašně důležité. A do toho vypovídá o nás. Přesně my to tak. Do ní otiskujeme vlastně. A do toho přichází nové písničky, které vznikají v jiném kontextu než ta stará lidová píseň, která vznikala v podstatě ve venkovském kontextu. To byli vlastně lidé, dost často třeba i negramotní, kteří měli dar věci vyspívat v písničce. A to přetrvalo dodnes, ale do toho podobným způsobem dnešní mladí, kteří jsou ve městě, lítají letadlem, nebo se poflakují po parku, nebo dělají různé věci, produkují taky něco. A já si myslím, že to není o nic méně důležité a nemá to o nic méně výpovědní relevanci, jako ti staří autoři těch lidových písniček. A proto o těch moderních jsem psal taky. Mám tam kousky, jak mluvíš, letos v Opavě na krásném festivalu Slunovrat. Jasně. Po večerech zpívaly ženy, ženský sbor, holky, sami si říkají kudlanky, zkracují svůj název, Jitka Šuranská. Tohle partěžka s nima dlouho zpívala, přesně tak. A mně se moc líbilo, když večer za tmy, najednou oni zpívali v parku, tam je taková jakoby arkády, nebo takové prostě místo, kde to krásně zní. A tam bylo narváno.
A kromě těch big beatů a těch všech možných přednášek, co tam prostě běželi, já jsem tam sám povídal, takže tu muchlanici témat jsem tam taky zahušťoval. Najednou se tam sejdá 400 lidí a někteří u toho brečí, protože to je tak pěkné. No, ano. A tak současné najednou, když to ty holky zpívají, že to už fakt baví, že to není jako tak a teď se všichni postavíme a to bude ta skutečná stará lidová píseň, víte? No. A najednou se to zpívá. A začnou zpívat školenými hlasy prostě tak, jak se naučí ve škole. Tady zpívají těmi vlastně hlasy, tak jak od dětství jsou zvyklé zpívat ty písničky v Kudlovicích. Nebo a přitom nic proti školenému hlasu. To je jasný, jako, ale je to jiný ale instrument. On se tak úplně nepojí totiž s podstatou té lidové písničky, ten školený hlas. Tam to se posouvá do jiného takového, bych řekl, trošku umělejšího prostoru. Je to krásné, ale zase jiným způsobem. Ale tady to přesně vystihl to, že ten zpěv jako takový, lidský hlas vlastně je v podstatě písně nejblíže ze všech vlastně prostředků, jak vyjadřovat píseň. A on, když se adekvátní pocit, adekvátní způsob pojí s adekvátní melodií, tak má neobyčejný účinek. Já jsem takhle si udělal takový malý experiment, že jsem vydal dvě CDčka, které jsem pojmenoval Moravské hlasy. A jsou to zpívané lidové písničky z regionu, různými zpěváky, dětskama, staršíma, zdatnějšíma zpěvákama, sborama. Vždycky jsem říkal, zpívejte písničky, které máte rádi, ale jediná věc, která to bude celé limitovat, je, že to bude bez doprovodu. Mm-hmm. Jenom čistě hlas a kapela. A oni zpočátku byli takový trošku nesmělí, jakože jestli to zvládnou a před mikrofonem sami prostě bez doprovodu muziky. A nakonec z toho vznikla neuvěřitelná sbírka, vlastně to máš hodinu čistě zpěvu, tam není ani nota od žádného nástroje. A najednou ty jsi donucen poslouchat ty lidi, kteří zpívají ze srdce, zpívají svoje písničky, které považují za svoje z toho regionu, nebo jako osobní vztah k ním mají. A teď ti vypráví příběhy vysokým, nízkým hlasem, chraplavým hlasem, krásným hlasem. A najednou tebe to úplně vtahne a zjistíš, jo, tady je vlastně jádro písničky jako takové. A to za určitých okolností, například když je ta večerní atmosféra nebo nějaké kulisy působivé, tak najednou to tam, a není to rušené ničím dalším, najednou to tam vykvete, tahle ta věc. A to je vlastně i důkaz životnosti těch lidových písní v dnešní době, že těch starých, že prostě za určitých okolností najednou vycítíš tu vrstvu své duše, která na to rezonuje. A jiné písničky, které vznikají z jiných situací, z jiných, tak zase rezonují v jiných vrstvách, že? No, tohle já si myslím, můžu? No, jasně. Tohle já si myslím, že vlastně je i trošku v pozadí třeba toho fenomenálního úspěchu Čechomoru. Samozřejmě. Že oni rozkmitali tu lidovku v té dnešní frekvenci a najednou jsme se v tom zase potkali sami se sebou nějakým způsobem. A je nám to nádherně blízké tou melodikou, prostě tím pojetím, tou emocí, kterou a teď si vím, že ty jejich nejslavnější hity vlastně, které se nejvíc proslavily, tak jsou ze Sušilovy sbírky. To je prostě z poloviny 19. století. No a vůbec to nesmrdí muzeem a školníma lavicema. No. Je to prostě hudba, kterou spontánně tančí na to lidi, zpívají si to, brečí u toho. Přesně tak. To jsou neskutečné věci tohle. Ta píseň je vlastně, píseň jako taková, já říkám, píseň vlastně není nic sama o sobě zapsaná na papíře nebo tak, ale píseň je vlastně naše součást, která v nás žije. Je to jakýsi jako věčný fenomén, vlastně, který patří k lidstvu, který je naší součástí, součástí naší kultury a naše kultura to jsme my. Takže on vlastně, je to jak kdyby prostě v tobě, v každém z nás bylo prostě nějaký kolečko nebo nějaký šuplík, kde jsou tyhle ty věci a jenom čekají na to, až někdo hodí, rozezní prostě nějakou rezonanci. Že? Spíná se to písničkou. No. Ať už slyšenou nebo zpívanou, to je vůbec nejlepší, když si člověk sám zaspívá. Jsem zjistil, kolik mých přátel říká, že neumí zpívat, ale když jsou sami doma,
No. Takový to, když člověk někdy je nahatej, nebo jenom v nějakým županu, i odpoledne ještě má tak pyžamkový den, to říkáme s dětmi, no. že si je úplně po svým, nikdo ho nevidí, má pocit, že je mimo, tak i ten mnohej brumla, který před lidma u ohně nezaspívá ani notu, no. tak se mi pak přizná, že si doma zaspívá jako no. pro sebe. A takže vlastně ta potřeba, ten prožitek, jako vibrovat tím zpíváním vlastně máme, jakože potřebujeme to. Ale vem si třeba i, řekněme, prostory, které by se řekl, jsou vlastně zahlušený tou dnešní moderní produkcí a bary a různý tyto zařízení. A kolikrát se mi stalo, že jsem viděl barmanku, že míchá nápoj nebo točí to a teď jedou série těch komerčních hitů a ona si je zpívá, si je notuje. Buď zná trošku slova od poslechem, nebo si notuje aspoň melodie, úplně přirozeně, spontánně. Lidi sedí, poklepávají si prostě a hraje to v nich. Jezdíš autem, hraje ti tam rádio nebo CDčko a zpíváš si. A nemusí to být takový ten balast. Nemusí to být takový ten balast, ale je to najednou fakt něco, s čím je člověk přítomný, s čím je propojený. Přesně. Já teď odskočím k argumentu, který mi taky říkají někdy moji přátelé, a ty se tomu věnuješ tady v té knížce. Ty dnešní písničky, to je na kšeft. To jsou prachy. Hele, to je velké téma, kde já říkám jednu provokativní věc, že ono se řekne, to je zábavní průmysl, nebo to je jenom zábava. A já jsem dospěl k názoru, že něco jako jenom zábava neexistuje. Že buď tě to oslovuje, nebo tě to neoslovuje. Jestli jsou v tom přítomný peníze, nebo nejsou přítomný peníze, nehraje roli, protože ono tě to musí oslovovat. A to, co je komerčně úspěšné, je to, co lidi oslovuje. Mm-hmm. To není něco, co si jako nějaký inženýr vymyslíš, počítáš si nějaký noty, které teda nějak na lidi budou fungovat, nebo něčím obloudíš, nebo... Ne. To je něco, co ty lidi skutečně oslovuje. A najednou zjistíš totiž, že spousta lidí si zpívá písničky, nebo i mladí rezonují na písničky, na různé existenciální výkřiky, nebo neurotizující prostě texty. Třeba vezměme tu Billie Eilish nebo další. Jednak to nejsou tak zase jako špatné věci z hlediska autentického výrazu. Ty lidi vidí, že oni něco říkají, čemu věří a za čím si stojí, že to nejsou jenom třeba marketingové produkty. Ale především na to reaguje to posluchačstvo a identifikuje se s tím pocitem, který mu ten zpěvák, ten autor té písničky, formuluje. A zase to tím pádem výpověď doby, jako ta lidovka tehdy. A teď poslouchají třeba děcka, který mají aj problémy ve škole, jsou v tlaku různým, poslouchají tyhle ty věci a v podstatě ono to má terapeutický význam. Konec konců ta takzvaná zábava je vlastně pole uplatnění umění, nebo v tomhle případě písní, které člověku k něčemu slouží. Když to dovedu úplně do extrému, tak zábava je vlastně forma terapie, kde ovšem o postupu té terapie nerozhoduje pan doktor, ale rozhoduješ o něm ty. Že si vybíráš to, co ti uleví, co sníží tlak, co tě nabije, co prostě nějakým způsobem ti umožní snášet těžkosti dne a všedního prostě provozu a stresy a tak. Přijdeš dom, vyhulíš tam prostě nějaký pořádný Big Beat, abys to ze sebe smetl a nabil baterky, že jo? Takže, nebo se jdeš vyskákat na diskotéku, nebo vyřádit někam. Lidi, chlapi dělají na stavbách, dělníci, nebo já nevím, sedí v kanceláři, nudná práce, jdou se vyřádit na diskotéku, protože potřebují reset, potřebují vlastně... A i tu energii někam poslat, vlastně přesně tak, rozhýbat to. Potřebují určitý typ terapie a kompenzace. A tohle všechno jim ta hudba zábavní, které my říkáme zábavní, nabízí a já říkám, že to vlastně není jenom, že to je důležitý a že vlastně jde o tom vážně taky přemýšlet o vlastně relevanci těchto věcí. Mně se líbí to slovní spojení, že to není jenom. No. Ono to je. Ono to je. To sakra je a funguje to. Jo, no a to jasně, každý, kdo si někdy chvilku zpíval, tak víme, co to si, s námi udělá. Jako. A vem si třeba teďka objektivně za to. Já jsem tam jako jeden z takových mých metodických instrumentů, které využívám, tak je YouTube, že? Kde sleduju prostě sledovanosti nebo návštěvnosti písniček a reakce na to. Když mám tam tu poslední kapitolu, co jsem nazval miliardové písně, to jsou písničky, které mají za těch 10 let existence YouTube, nebo teďka už víc, mají prostě víc než miliardu, několik miliard zhlédnutí. A
to je sakra vlastně důležitá výpověď o nás a o duši lidí. To není jenom, že si někdo pustí a ty se na to dívá. To je vlastně, že on se někdo rezonuje na ty sdělení, které jsou obsaženy v těch písničkách. Uh-huh. A že jsou tam teda asi důležité věci o naší duši. Kolikrát nás můžou i zaskočit. A nebo si říkáme, je, toho jsem si nevšiml, nebo něco, ale o to víc, třeba pro mě je to podnět, aby se to zkoumalo a řeklo se, páni, ale ta naše mladá generace, vlastně čím ona žije? Víme my to? Víme my, čím žijeme my jako naše generace? Já něčím žiju, ty něčím žiješ, ale co dalších tisíc lidí, s nimi se v životě nepotkáváš, kteří mají úplně jiné horizonty. Je to všechno otázka energie. Žijeme v nějaké iluzi o celku společnosti. Máme neprůhledné stěny těch přesně našich bublin. To jsou ty věci vlastně, kde tam si myslím, že taky probíhá v nárůstu této reflexivity, probíhá vlastně zrání lidstva. Je to dost těžké asi uvažování o tom. Mně se to strašně líbí. To je pro dnešek vše. Zvu vás na můj placený kanál www.herohero.co/Petr Horký, kde dávám další materiály a rozhovory, slevy na akce i na zboží, pozvánky a tak dále. Mějte se krásně, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.